Já si myslím, že splnila i díky tomu, že to vlastně bylo takový spektrum zajímavé, jak zástupce železniční nákladní dopravců za sdružení Žesnat.cz, tak zástupci výrobců vlastně kolejových vozidel společnosti Siemens a Alstom, zároveň pan Roman Kukšály, předsedou spolku Zelená železnice, což je nový subjekt vlastně v oboru, který má vlastně reprezentovat zájmy železnice, prosazovat vlastně ten environmentální prospěch železnice v rámci toho celoevropského nebo možná celosvětového úsilí o snižování klimatické zátěže z dopravy jako takové tím, že by došlo k přesunu přepravy ze silnic na železnici. Tak velmi to souvisí samozřejmě s finančními prostředky, které budou ochotné a připraveny veřejné rozpočty investovat vlastně jak do vybavení železnice s tím systémem Evropského vlakového zabezpečovače ETCS, což je jeden z obrovských projektů mnoha miliardových v podmínkách České republiky. Je to spojený s výdaji na straně mobilní části, to znamená vybavení hnacích vozidel, lokomotiv, jednotek, tak na straně traťové části, což je záležitost státu a státní organizace Správa železnic. A druhým velkým tématem, který byl dneska taky diskutován, tak je příprava a výstavba vysokorychlostních tratí, které mají vlastně na jedné straně uvolnit kapacitu potřebnou pro další nákladní třeba vlaky, které zajistí tu přepravu, kterou dneska realizují kamiony na dálnicích, a tím přispět ke snížení té klimatické zátěže z dopravy jako takové. A potom vlastně mají vytvořit úplně nový segment dálkové, rychlé osobní dopravy, která bude schopna převzít i vlastně cestující ze současné letecké dopravy na střední vzdálenosti v rámci teda kontinentální Evropy. Je to celosvětový globální fenomén. Třeba Čína relativně pozdě přistoupila na výstavbu vysokorychlostních tratí, nicméně s obrovským tempem výstavby dneska provozuje polovinu celkové světové délky vysokorychlostních tratí. V podstatě během 10 let se stala v podstatě fenoménem čínská vysokorychlostní železnice. První provoz je spojován s japonským systémem vlaku Shinkansen už z roku 64. Druhým takovým velkým milníkem a hlavním milníkem z pohledu evropského tak je určitě zahájení provozu francouzských vysokorychlostních tratí a vlaků TGV v roce 1981. V tomto období už vlastně v tehdejším Československu byly úvahy o tom, jak vystavět nové rychlé tratě pro tu vysokorychlostní dálkovou dopravu. Bohužel teprve v posledních 5 letech došlo k potřebnému impulzu na základě iniciativy poslanců z parlamentu České republiky, následně vláda České republiky, ministerstvo dopravy a nyní teda má už v pokročilém stavu přípravy Správa železnic jako státní organizace, tak má přípravu těch vysokorychlostních tratí. S tím to, co padlo v diskuzi, v debatě od panelistů, že vlastně první už zahájení konkrétní stavby vysokorychlostní trati po Labí z Prahy směrem na východ, tak by měl být v roce 25 a potom směr na Ústí nad Labem, Drážďany, Berlín v roce 27. Co je naprosto stěžejní, je zajistit dostatečné množství finančních prostředků, tak aby ta stavba opravdu mohla pokračovat a aby byla dokončena v nějaké opravdu dohledné době, aby se to nestalo prostě rozestavěným nějakým torzem jednotlivých krátkých úseků. Aby opravdu byla dostavěna síť, která spojuje metropolitní regiony v rámci střední Evropy. Tak, jak je i nakonec i plánem ministerstva dopravy, aby ty budoucí vysokorychlostní tratě se dodatečně staly součástí tzv. Základní sítě transevropských dopravních tratí a tím by si umožnili i financovat z evropských fondů.